Udělá <laughs> Úterý podvečer, to, to, no, to nevymyslíš, úterý podvečer, stream, škoda to nechytit, s Luďkem Bouškou, co jsem já, a Petrem jo, Bambouskem, to já je tento já. milý člověk, ahoj Petře, ahoj, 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 která kamera nás snímá, tamhle, tamhle ta jediná, jo, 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 <laughs> je dobře pamatnout. měli jsme tu nějaký eh, komunikační ještě do, do vysvětlování, tamhle s naším kolegou Radem, pokud jste něco zahlídli, jak to patřilo do režie. A... Škoda to nechytit. <laughs> Škoda to nechytit. To je e... téma dnešního pořadu, ano. E... protože se budeme bavit o zvířatech. O chytání zvířat. Ano, to je moje vlastně náplň života. Jaký používáš pasti? Jaký pasti používám? Tak, máme pasti. <laughs> Lapací, chytací, smíkací. Skutečně? Ne, vymyslel jsem je právě teď, ale <laughs> myslím si, že bych mohl s tím prorazit. Tak já žádný pasti nekladu, ale je pravda, že no. jsem začal používat, nebo začal, využívám funkce foťáků jako fotopast. Teď zrovna v Pantanalu, když jsem byl, tak jsme byli u takového rybníčku a chtěli jsme vidět, co se tam pohybuje, když tam nejsme. No. Tak jsem tam nechal foťák asi hodinku nebo dvě hodinky snímat a pak jsem si ho vyzvedl, což je teda výhoda uzavřený loďe v Pantanalu, že tam nechodí moc lidí kolem. Takže to bych si třeba u nás netrouf, zjišťovat u rybníka s foťákem, co tam chodí. Každopádně je pravda, že ten intervalometr nebo intervalometr, intervalový snímání Uh, my skvěle nahradilo jako fotopás, takže jsem tam nechal každých pět vteřin, ať se něco snímá. Takže prostě to furt fotí a ty pak smažeš prázdný fotky. Smažu prázdný fotky, je to spíš takový, jako <coughs> abych věděl, co se tam děje, tak s jedním fotákem fotím, druhý snímá úvody <coughs> a my jsme vlastně jeli od jednoho takového mini jezírka k druhému. A když jsme se vraceli, jak jsem se to vyzvednul. <coughs> a to je taky taková zajímavá cesta, jak zjistit, co a jak. Samozřejmě klasická fotopast je lepší, je to spíš takový, jako že i ty foťáky tohle umí že to není potřeba. Teď jsme se, hodně, teď jsme se o tom před chvílí bavili před mh. začátkem streamu, že vlastně nevím, jestli to má nějaký jiný velký foťák Nikon Z9 teďka s novým firmwarem, uh -huh. tak mají tenhle ten novej režim automatického spuštění, že si nastavíš vzdálenost, směr pohybu, to, co to má být za objekt uh -huh. a ono to prostě, když to splní tyhle ty podmínky, tak to dá vyfotí a zase si může nastavit. Kolik? No, jako je to, je to je to super, no. Takže tam jako to riziko těch prázdných, prázdných snímků asi odpadá. Ne? No, tak to opravdu úplně. Zase, zase, se zvyšuje riziko, že to někomu bude víc atraktivní. A přijít o Fotopas Z9 je asi... Já myslím, že tam je furt nutná ta podmínka, aby to bylo v uzavřené loďi. Ano, ano, je to dobré. <laughs> To by to mělo být u té funkce napsáno. Ta funkce funguje bezvadně a hvězdička, malý písmenka, pouze v uzavřených lodích. <laughs> Neneseme zodpovědnost za zvýšení atraktivity vašeho fotáku pro ostatní. Vy jste pochopili, že to dneska bude samozřejmě jako velmi odlehčený. My to vážně ani neumíme. Nicméně pište dotazy, určitě se na ně, na ně druhý půlce dostaneme. Dostaneme se i na fotky, který, který Petr donesl. Ano. A já se tě, Petře, zeptám, ty jsi byl teď, když jsme se domluvili, tak jsi byl v tom, v té Brazílii. Mhm. Jo. Po už tam, prosím tě, prosím tě byl. Po, páté, po páté. Po páté. takže bych řekl, tak v poločase svých předpokládaných budoucích návštěv, pokud to půjde. Akorát bych se tam vracel, třeba ten Pantanal, konkrétně ten největší mokřat světa, se uvádí, a... No, tak počkej, tak jako e, dobrý, ano, největší nejo? a to jako je jak zhruba velký. Je to velký jako Anglie. To je větší než Česká republika. To je větší než Česká republika, Co myslím. já nemám úplně poměr teď v hlavě, vidím tu no, malinkou republiku. Česká, velká Británie. Není to Velká Británia, Británie, ne, Anglie, a jo, tak Anglie ale větší. i tak si myslím, že to bude no. nějaký, tak dejme tomu. Mm. Rozměr České republiky. No a zajímavostí toho Pantanalu je, že vlastně se očekává, že tam přijedeš do největšího mokřadu, mm -hmm. tam budeš koukat na tu vodu a ty mokřadní zvířata. No a letos třeba, to byla taková zajímavost, tak ten mokřad vyschnul a nebyla tam žádná voda. Ani takže, zvířata. A ty zvířata, co jsou vázány na vodu, zjistili, že se tam nemají kde vázat, takže se odvázali mm. a odletěli někam stranou. Takže jsme tam zažili docela takový zajímavý. Uh, chvilky, kdy prostě na místě, kde já jsem loni fotil netopíry na takovým rybníku. tak to mě... jsou ty hezký fotky, jak to vlastně jedna tam taky... Možná tam taky nějaká je. Taky bude. Tak uh, ano, tak, uh, tak to jezírko vypadá teď jako vejtěžkový pole. V tom prostě vyrostly vodní hyacinty v bahně a tam Aha. není voda. A takovýhle jezírka, tam byly takový tři za sebou. To je moje hrozně oblíbené místo, kde jsem jako nafotil fakt hodně fotek jo. A za normálních okolností. No a letos? Nic. Nic. No. Takže tam člověk potom hledá alternativy, ale zase jsme měli štěstí na jako jiné věci, mm. protože tam bylo velikánský vedro, tak jsme třeba, jako první zvíře, co jsme si vyfotili, byl tapír. Spocený. Tak, spocený. On byl do půlky těla ve vodě a chladil se. Mm. A to je takový docela vtipný, protože já většinou, když tam vezím lidi, tak říkám, prostě nás jako nevím, co uvidíme, ale tapír, mraveneční, jsou taky věci, které jsou fakt v náhodě. No a když to dořekneš a první věc, co vidíme, je tapír, a druhý den jsme viděli jinýho tapíra jinde, mm -hmm. tak jsem říkal, ježiš, hlavně si na tom nezvykejte, to není normální, to se, něco se děje. Takhle to jako nemá fungovat. Takže Aha. ono to prostě vždycky se něco ukáže, něco se schová a každý vlastně, když to tam byl po tak je ten pantanal každý jiný. Tak to mě na tom hrozně jako fascinuje Hmm. A ty už teda tam máš jako vytipované místa, kde se dá předpokládat výskyt něčeho, na co ty hmm. máš počíháno, nebo ano. máš nějaký průvodce, nebo? Jako... Uh, nemám. Uh, tam jde o to, že ten Pantanal má dvě části, severní hmm. a jižní, hmm. a ta jižní část je taková víc jezírková. Kdybych býval věděl rok dopředu, že to za rok vyschne, <laughs> tak bych to třeba naplánoval do té jižní, kde Aha. asi by bylo víc té vody. Ale to je stejný jako předpovídat, jestli na Vánoce si, dnes, dneska předpovědět, na Vánoce si máme vzít bundu, hmm. jo, teplou nebo studenou. A to asi taky nikdo z nás nedokáže odhadnout a to je za čtvrt roku a co teprve, jako jestli příští rok v červenci a v srpnu budou zase hice. No mm -hmm. tak asi, budou se otepluje krajina, tak planeta. Mm -hmm. No dobře, a vrátíme se k tomu banálu. No takže tam je ta severní a jižní a na té severní části je jenom jedna část přístupná takovou dlouhatánskou, 46 km dlouhou cestou. Mm -hmm. A vlastně to je taková spojnice od bodu A až nakonec k řece. A po stranách té silnice jsou různý ubytovny. Takže já jako a... znám tu cestu, už jsem tam byl z těch asi 15 potenciálních Uh, ubytoven tak asi ve 12. Mm -hmm. Takže tak nějak vím, kde co je, a už jako na některé místa jedu třeba s jistotou, třeba na, tu, na ty mostíky, kde jsou ty jezírka s těmi a, a To je taková mm -hmm. jistota. No, no, <laughs> Když tak, je tam voda. Co je dneska jistý? Ne? No, právě, no, to je právě. <laughs> Takže jedinou jistotou je změna a to je právě mm -hmm. tomto to hezký. No, čili vím, kam tam jet, kam se podívat, ale vždycky vycházím z aktuální nabídky té přírody, tak samozřejmě. Nejhorší je, když se člověk upne, že si chce něco vyfotit. Myslím jako to něco konkrétního? No, jako, že tam je třeba na Jaguára. My jsme byli v Jaguáři oblasti, to je vlastně, mm. když se dojde na konec uh, cesty k řece, tak podél té řeky žijou Jaguáři a tam si jezdí na lodích, doufat, že ho uvidíš. No, ale zase, to zvíře tam nemusí přijít. Oni ty teritoria mají kolem té řeky. Ale co je třeba Tako, že zrovna ovlivný, dne, minutu, no, že jsou tam tak, co je ovlivní k tomu, aby se ukázali, to nedokážeme predikovat taky dopředu. Každopádně měli jsme zase 21 pozorování jaguáru za, za tři dny, mm -hmm. už není málo. No, to bych a pak člověk zvlčí, protože z jaguáří. z jaguáří. protože začne mít roupy, že jo. Protože nejdřív přijde takhle jaguár, se kolem tebe projde a řekneš, to je tak majestátní, úžasný, fantastický. A on takhle dojde řekneš si, no ale mohl by něco ulovit. <laughs> jo? A potom on skočí někam do křoví, vytáhne kapibaru a řekneš, super, malou mládě, to je super, to je bomba. Škoda, že nechytil větší. <laughs> Mohli se prát chvíli. A pak zase jako, jo, a takhle vlastně... A oni nějak učej kvůli turistům, nebo? Vůbec, ne, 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 to je právě, ten Pantanal, tam se jezdí vidět Jaguara, i když se Jaguar vyskytuje od Mexika až prostě po, po Jižní Ameriku, tak tohle je jediná oblast, kde oni jsou vidět přes den. Jinak jsou velmi často zvířata, které žijou v noci, a se hodně vyhýbají lidem, takže tam jsou nejsou vidět. A tohle je oblast, která je téměř na jistotu, že tam to Jaguara uvidíš, protože mm -hmm. když je Jaguar, což je v pralese, tak ten musí chytat malý zvířata, jako jsou paky a aguty a tohle. to jsou taky agilní zvířata. A ještě to je spletitý v tom lese, třeba ho honit na nějakou další dobu. Mm -hmm. Když to v tom pantanalu, oni tam žijou podél té řeky a podél řeky žijou kajmani a kapibary a to jsou jejich hlavní zdroj potravy. A jelikož jsou kap, kajmani a kapibary vázat na vodu, tak ty uh, jaguáři chodí kolem a koukají, kde je co jako kýdlu. Čili hlavní grot jejich potravy je tohle a je velká šance, že to, něco z toho uloví nějaké. To no, no, no. no. Ale vlastně nikdo neví, jestli to uloví, jestli to neuloví. Měli jsme třeba super zážitek s pářením jaguárů, že nám sice neulovili. To je ta fotka, co tam To je, po, to to je, to je... fotka, která je asi 30 vteřin po páření, mm -hmm. kdy samička oznamuje samci, že je dostatečně napářená a už sleze, že teď už jej to nebaví, že do teďka dobrý, jako, ale od teďka už ne. No, tak to bylo fascinující, samozřejmě. Mm -hmm. Ještě to bylo den, kdy bylo zatažíno, protože jak je to otevřený mokřad nebo otevřená řeka, tak když vyjde sluníčko, tak je prostě to strašný, protože to jsou strašné světla stíny a těžko se s tím pracuje. Ty jaguáři taky moc nevnímají jako hru světel, takže oni chodí jak leda, byle, kam, kam jak je napadne. A ty si říkáš, proč si nelehne tam, když je tam bez stínu a krásné kořeny? Ne, on si stojí tady prostě na tom sluníčku. Půlkou dělala, a, stínu půlkou. Přesně tak. A ještě je strakatej. Takže když tam něj jde to sluníčko, no je to prostě... Tak to asi někdy... neučí, no. Ne... ne, neučí je to dobře minimálně. Když jestli je to učí, tak je to učí špatně a jako no, no, možná to dá trochu práce. No hele, a když teda jako zabrousíme trochu do té technické části, jak tohle to fotíš, jak nastavuješ foták? Máš to v nějaký prioritě, já nevím, času nebo něco? Jo. Teď jsem vlastně, uh, my jsme tam hodně čekali na různé akce. Tam byla třeba uh, akce, hmm. že Jaguar si buď to vyles na uh, okraj té řeky, na takový jako sráz a koukal dolů, jestli tam jsou kajmaní hmm. a nebo si vylez na větev stromu, která byla přes vodu a koukal z té větve dolů. On teda koukal, no, on si tam lehnul, rozplácnul se, tak jako koukal ledabile, ale když to chvilku pozoruješ, tak pochopíš, že oni tímhle vyhlížejí tu potravu a pak hrozně rychle zareagujou. No a dělali různé skoky, tak jsme měli několik skoků do vody. Mm -hmm. uh, a tam se měl vlastně, se říkal, že u těch Jaguarů bude směs se budu chtít soustředit na tu akci. Ono je to nádherný, když ta kočka jde, ale ona když jenom D. tak po určitý vlastně době je to furt stejný a pak když zaloví, tak ti ty fotky, kde jenom D přijdou hrozně jako obyčejný mm -hmm. a chceš, aby zalovil. Jenomže Zalovil tak nějak blbě, takže čekáš až jako líp zaloví a vlastně pak už začínáš být takový právě rošafný. A... Jasně, takže jasně. proč to říkám? Takže jsem si nastavil manuální režim, mm -hmm. nějakou 16 nebo 2000 auto ISO mm -hmm. a děj se vůle boží. Jo, že hmm. jsem si říkal, že prostě i když to bude na ISO třeba 10 tisíc, tak to jako je lepší odšumit ostrou fotku, než neostrou mít jezmět, bez šumu jezmět. a mít z ní jako smutný. Že jsem o tu akci přišel, protože těch akcí, na ty se musí hodně čekat, tam ten Jaguar prostě je schopen, tam člověk vidí, jak je na hladině Kaiman, nad ním je Jaguar, který na něj kouká, asi hmm. ho bude chtít ulovit ale kdy, to už nepíšou. Takže to třeba trvá, to třeba trvá hodinu, že tak jako na to koukáš, než jsi připravený, furt namačkáváš až tu spoušť, že to jako nepřišel. Máš a tam pak... zapnutý ten režim pro capture? Uh, měl snímání. jsem ho, ano, měl jsem ho, na co jsem to měl. Já jsem to na něco zapnul a vyplatilo se mi to, ale jsem, co to bylo. Tak to, pukám, bylo? Že to byl Ne, nějaký... to byl ten skok, jak je cem, to byl ten skok, no, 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 no. no. Protože uh, oni, uh, jeden jsem úplně promarnil, úplně totálně, protože mm. prostě ten Jaguar vypadá, že bude spát celý odpoledne ty tak jako povolíš v tom ho sledovat jenom skočí, aniž by se na to nějak výrazně připravoval. Takže pak jsem si tam dal právě ten pro Capture, no a to jsem si skoro vybrkal baterku, protože jsem tomu namačkával a namačkával, řekl jsem, to bude nečekaný, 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 no možná, ať <laughs> už skočí a už se, a teď jsem nějak no tak nakonec jako skočil. Uh, ta fotka není nějak úžasná, mám teda celý skok toho Jaguara, ale není úžasná, protože já jsem chtěl, aby to bylo, když už jsme byli v protisvětle, což teda taky tam si člověk moc nevybere, kde stojí, mm. tak jsem řekl, dobrý, v protisvětle tak dám minus dvě EV a on jak skočí, tak ho ozáří to sluníčko a bude tam yes. skákající silueta. silueta, ty tam potřeba ty drápy, jak on skáče mm. <laughs> a ten Jaguar skočil takhle. Takže je tam taková černá skvrna, kterou nic neosvětluje. Je tam to, má takové ťapky a dopadne do vody a vlastně tam v černý, v černý fotce letí černý nic, který, se tam, který tam narušuje lehce siluetu listí v pozadí a, a, to takhle prolítne. Takže to se, mi, to se, mi, vyplatilo. Mám to perfektně ostrý, jsem koukal. To je mám úplně dokonalé jako na fotce. Perfektně ostrát má. Mm -hmm, výborný. Ale že skočí tak nějak jako nenapadlo. No. Tak uh, příště. Ne, tak no. jako fakt je to učejí blbě, to je vidět, to. to je, to je, tam jsou nenaučený, jak tam potřeba být třeba rok a trošku tam zavést nějakou pomalou, jako edukační, no. uh, prostě výplň těch chvil, kdy tam ty turisti nejsou, tak uh, říct hmm. dobrý, pojďte, hol, holky, kluci, stranou, ukážeme si, něco jak si skákat, řekneme. jak to, něco si řekneme, no. Hmm. Jako dobrý, chlupatý, skvrnitý, dobrý, <laughs> ale takhle to nešlo. <laughs> No. no, takže to je fakt jako hodně, hodně o tvým postřehu, že prostě. Ale je to, vlastně je tam uh, pravda, že já třeba mám rád tady ten malý objektiv, co jsem za sebou, 40-150 a ve čtyřkový verzi, ve mm. čtyřkový verzi, který... Tenom, jestli sundáš sluneční aby abyste bylo viděli, nějaký... řekli, že je fakt malinkatý, jo. A je to vlastně... Vlastně 80-300 v přepočtu na full frame. A já to mám rád, protože ten můj velký objektiv začíná 150, takže 150-400, tak to mám na takový ty detaily a něco, něco. Mm -hmm. A když chci uh, fotit uh, v kontextu ty zvířata, tak uh, stačí čapnout druhý foťák a prostě mám uh, z... něco na celky. ohnisko, který je někde mezi. Tam vlastně při tady, těch kontextových fotkách nepotřebuji, aby to mělo jemný pozadí, aby to se odpružilo to zvíře od pozadí, protože naopak chci, aby tam to prostředí bylo, kvůli tomu ty kontextové fotky mám. A jako hrozně se mi to vyplatilo zejména na lodích, protože ty jaguáře konkrétně se fotí na lodích. Když člověk jede s pevným sklem, tak ono to vypadá nádherně, ale jenom v jednu chvíli. Takže když se blíží k tomu jaguárovi, tak on je malinký, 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 zvětšuje se, dobrý v jednu chvíli je dobrý a ta lotě jde dál no, a je dál. už je velký, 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 velký. A, a, nedá se s tím nic hmm. dělat. To jsem zažil, když jsem byl prvně na aguárech. To jsem měl třístovku čtyřkovou, hmm. která je úžasná, ostrá, rychlá, ale na lotě to peklo. Hmm. Protože jako v přepočtu je to 600, nebo ten úhel toho pohledu je 600, a jako Jaguar je fakt velký, takže 600 mm na Jaguar je hrozně moc, jako z té vzdálenosti. No, no, ale vzhledem k tomu, že na té lodi nejsem sám, jasný, tak někdo, jasný. někdo tam má 100 na 300 a čeká, se přijde blíž a ty už tam potom jako samozřejmě neto. Uh, se nechytneš. Takže se mi hrozně líbilo, zejména na ty lodi, mít 40, 150, 150, 400 mhm. a buď jsem fotil tak nebo tak a mám z toho docela jako, fakt jako hodně fotek a ten Jaguar vlastně, když si zazumuju na těch 400 nebo s konvertorem na 500, tak je dobrý, dobrý, dobré, jak se přibližujeme, tak si jenom odzumovávám. když je hodně blízko, nebo chci kontext, vezmu tohle a mám zase další 40 až 150. Takže na to je ten objektiv super a já ho mám rád, protože mně by se líbila ta 2.8 verze, měl jsem jí, mm. ale já mám teďko 90, 40, 150, 150, 400, bla, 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 a, a to bych potřeboval baťoch, jak, jak vanů, hmm. takže jsem e, si říkal, že vlastně stejně těch 450 používám na tyhle ty kontexty a to nepotřebuju tu verzi super úžasně jako světelnou, že ta no, vlastně. Ono to je jako vostupeň, že jo. To... Já tam stejně sloním, protože chci ten no. kontext, takže tam mám 5, 6, 7, 1 třeba, aby to opravdu bylo jako. Takže ty jako nepotřebuješ uh, úplně světelní objektivy na to, když fotíš za dobrýho světla, tak asi to To chci říct, je, to, mluvím no. o té řece třeba. Jo? No. že když jsi na lodi, tak většinou, jak to jede tím korytem řeky, tak ta řeka je vždycky otevřený uh, biotop. Mm -hmm. Jo, stejně tak, kdybych fotil někde u mokřadů, mokřadní zvířata, to jsou nádherní, tam je Nebo to. Nebo v Africe na safari. Přesně tak. Uh, a samozřejmě v pralese zase, když se fotí, uh, když se fotí ty biotopové fotky, tam je málo světla, mm -hmm. ale tam zase nefotíš jako biotopovou akci, abych tak řekl. Fotíš Takže když ty bych ty viděl, celky. ano, chodíš mm -hmm. celé mm -hmm. s tím zvířetem, a to zvíře většinou stojí, a se, ty se snaží zachytit, jak v tom kontextu té přírodě je krásný, jak to je majestátní, třeba jaguar nebo já nevím cokoliv. Mm -hmm. uh, a tam vlastně nepotřebuješ, aby ti tu scénu jako oživovala akce, aby stejně na tom malém uh, zezření nebyla vidět. No. Takže důležitý je tam spíš, jak se to zakomponuje, jak tam mám nějaký ty fotky, jak je tam třeba na několik způsobů. Jdeme, jdeme na fotky. Můžem, můžem, tam Že ono, já teď jsem tak jako koulkem oka zahlídl. No, už končíme, tak už. A děkujeme <laughs> lidi. <laughs> ne, no, protože to povídání je vždycky samozřejmě hrozně zajímavé. A když se chceme věnovat ještě dotazům, určitě, určitě, to už bychom se vůbec nevešli a přetekli bychom do basketbalu. Do basketbalu Takže já tady otevřu uh, Tak, máme to tu. Máme tady několik fotek. Já jsem vybral náhodně, teda náhodně, to, to zase ne, vybral jsem si ty, které se mi líbí, ale vybral jsem takový průřez uh, zhruba za, uh, fotek za poslední rok. Za poslední rok? To, rok. Je. to znamená, dneska je září, tak já to je od října do, do teďka. A? No, super. Takže to od Madagaskaru přes Kostariku, Galapágy, Ekvádor, Pantanal. No, hele, a tohle to teda e, pralesní fotka, předpokládám, ano. že tam není přirozený světlo. To je noční fotka, to je spící samička chameleona, nasýcená na bleskem. Nasýcená na bleskem s nějakým softboxíkem, mm. někde takhle držený v ruce. Ano, asi je. to bych tak jako koukl. No, tohle je prostě boží. No. Jak je to velký ten chameleonek? Ne, ne, to je víc. Ten, ten To je tak, takový, To je takový větší. Já jsem ruch. viděl nějaký takový Jsou, min, min, luzní, min, jsou miniaturní, možná na tom, hned na tom druhém obrázku. Uh -huh. Tam není vidět žádný chameleonek, ale je tam. Uh, tak to je listí. A uh, chameleon, který se jmenuje Brukézia, který právě spolehá na to, že vypadá jako listí. Mm, Zatím mu to tady vychází. Zatím, to je, a ty ho nevidíš? Jo, už jo. Tady. Můžeš najít čipku. Ano, ano, to je to je hlavička. Jasně. Těličko. No a to je ten, má, dejme tomu, 4 cm, Jo, no tak to byly ty, co jsem no, někde viděl. To jsou ty brukézy, to jsou mm. nejmenší vlastně ještěři. Oni jsou ještě menší, ty jsou kolem centimetru, ale ty jsem, ty mám možná v podrážkách, bo ale neviděl jsem je jako fyzicky. <laughs> fyzicky jsem je nezaznamenal. Tak tohle takový, to je takový, takový ukaz, jako trošku jako biotopový fotky, protože tohle je prostředí chameleona, ve kterém žije. Mm -hmm. No, jenom uh, doplním, že určitě jste si všimli, že v dole uh, by mohly být vidět exiv data, pokud by vás to uh -huh. zajímalo. Tohle to je ten rybníček, ano. co ty si říkal s tím netopejrem. Ano, tak to je teď jetelové políčko až do příštího jo, roku, než to, to se zaprší. Jo. No a Zkus to nějak jako popsat, Tuhle fotku, no. jak to vzniklo. Hele, tahle fotka vznikla náhodou, já jsem šel fotit. To je jako jedno expozice? Já se snažím všechno dávat do jedné expozice, mm -hmm. uh, proto je to někdy jaký peklo, ale mě to jako baví vymýšlet, jak na to. Takže to je fotcený, myslím, laovou desítkou, zrovna tohle. Uh, mm -hmm. Je to foceno. jsou tam tři zdroje světla. Je tam přirozený světlo, což je v noci tma, ale částečně je tohle. osvětluje to přesně tak, ty, ta, to nebe má nějakou světelnost. Mm. Uh, pak je tam letkové světlo, který jsem tam měl daný vedle sebe kvůli tomu, aby mi lákalo komáry. Tak už jsem doma. Ano, ono Proto mi to, to lákalo komáry, totiž oni mě tak mm -hmm, štípali, mm -hmm. že jsem nebyl schopen tam být. A pak mě napadlo, že když si rozsvítím letku a postavím si ji takhle vedle sebe, tak oni budou lítat hlavně na to světlo a ne na mě. Takže to byl sekundární efekt. A zároveň mi ta letka osvětlovala trošku tu hladinu, hmm. protože jsem potřeboval najít nějaké místo, kam zaostřit, že tam není nějaký ostřící jako yes. rovina. A pak jsem se naučil ostřit na hlavy kajmanů, takže jsem vždycky zaostřil na hlavu kajmana, který byl někde v nějaké rovině. A vlastně, když jsem tam viděl proletět netopíra, jak jsem to vyfotil. A to třetí, a třetí je, je blesk. blesk. Ano, třetí je blesk, takže tohle je na první lamelu, není to na druhou. Mm. Většinou se jako pohyb fotí na druhou lamelu, aby byl vidět hezky výrazně mm, ten pohyb, ale tady... Na pohybu. Přesně no. tak. Tady šlo o to, uh, zachytit aspoň nějakýho netopíra a pak tam nechat ty ostatní, ať tam dělají ty čáry. Takže uh, je to 20, 25 vteřin expozice, no. tudíž 25 vteřin expozice není tolik, aby se roztočili hvězdy. Je to dost, aby se ale ta oblast nasvítila, letka nasvítila i trošku vzadu ty keře, to tam je vidět. Jasně. A to, jak kolem lítaly netopíři a ve chvíli, kdy jsem viděl netopíře, jak letí kolem, tak jsem to ani není jako odpálený. Že bych to odpálil a nechal běžet. Já jsem stul, to blisknul. Já jsem viděl ne? netopíra, jsem cvak odpálovačem, prostě jsem to odpálil. No, tak to je... Taková to no. To je jako úplně super. Mě trošku mátlo právě to, jak, je to, se to vzalo, jak je to, čárkovaný. a, jo, to je, to blikání, to je blikání letky. Tý letky, přesně, to, letky. Už, to už, teď už jsem doma. ano. ano to je frekvence ty letky. Hele, ty, ty, jsi takový jako docela hračička, viď? Hodně si hrajou, no, protože... To, no, je... Mně se totiž hrozně líbí. Jo. No a mě to máš se... vždycky tak jako promakaný ty, ty fotky technicky. Mně se totiž líbí aniž uh, Einsteinova věta. Já jsem se, nedávno jsem se jí, jako jsem jí slyšel, a od té doby si říkal, tak krásně logický. On říká, že je pošetilost si myslet, že opakováním tohož postupu lze získat jiný výsledek. A je to pravda, jo, že když si člověk no, jasný, prostě no. koupí velký dělo a fotí všechno tím velkým dělem, tak ty fotky jsou nádherné, Je bez debat krásný, to je jeden typ ale tak, je to furt stejný. A stejně tak mně připadá, že když si naopak koupím ten širokáč a budu to fotit všechno jenom širokáčem, tak ze začátku taky dobrý, že to je jiný. Ale pak je to furt stejně jiný. Takže proto mě baví, jako občas si tady hrát s netopírama, se světlama, občas hmm. detail uh, přes celý obrázek, občas prostě malý zvíře v prostoru, velký zvíře v malém prostoru, že mě to pak přijde i zábavnější pro mě, uh, že mě to tak neotupuje. Jo. To je právě, řekl bych, poznávacím znakem tvých fotek, jo. že jsou naprosto různorodé a přesto tam jako je poznačit. Že snažím že je to od tebe. <laughs> Tohle je pro Capture. To je pro Capture uh, v nejryzejší podobě. To znamená to předsnímání. předsnímání hmm. co má třeba Olympus tak, nebo OM systém? už to má víc fotáků. Já jsem si všiml, že už to začíná uh, Za fungovat. Může. Akorát si myslím, nebo neznám úplně detaily, protože je pravda, že se o to nezajímám tak do detailu, ale že nevím, jestli ty foťáky umějí všechny ty snímky fotit do Ravu té velké rychlosti, protože tohle teď to dělá 120 snímků za vteřinu, hmm. což je hodně a je to právě dobrý na jako rychlé akce, které se dějí během třeba ani ne vteřiny. Hmm. Jo? že některé hmm. akce se dějou třeba dvě vteřiny, to už je docela dobrý, že tam se dá třeba i dát nižší frekvence, ale pokrýt celou tu chvíli. A tohle to vlastně z místa, kde už jsem byl opakovaně v Kostarice, mám kary na focení úplně ze všech stran, ze zadu, ze předu, ze zhora, ze zdola tak jsem říkal, že letos to jako nebudu hrotit, že si počkám na něco, co ještě nemám. A to byly letovky tukanů a právě, protože tam hodně pršelo, mm -hmm. tak uh, jsem se zabýval tím, zachytit ten motel, motiv toho otřásání. Mm -hmm. A to je taky vlastně podobný, uh, jako ten jaguar, který z ničeho nic jako skočí, tak tohle je ta situace, kdy on ten tukan stojí, prší na něj a v jednu chvíli se prostě otřepe. A to je chvíle, kterou se snadno Promeška. To takže, takže to, to jsem, mám hodně sérií těch tukanů o třeba sajících se a mm. to jsem za to rád, protože prostě uh, jsem to nafotil fakt na první dobrou, uh, jenom jsem si vybíral kapičky, ne, jako nepromáhl jsem snad žádnou z těch akcí. Mm. To je fakt, jako ten prokepčen na tohle je úplně ideální. No to je to dělání, no. Přesně, mm. že když ten motiv na to, někdo se třeba ptal, jestli to používám často, já říkám, no já moc často jako se nesetkám s tím, že ten ta akce je tak náhlá, že bych ji nečekal. Ale už jsem se setkal z několika případy, vys až narazíme na Leguána, hmm. na Galapagá, hmm. tak, že tam je to úplně k nezaplacení, že to bych prostě dělal desetkrát delší dobu. No, ale tak je to, je to o tom, že ty prostě v té scéně, kterou fotíš, tak jako vidíš nějakou situaci, že jo, a napadne ti, a tohleto by bylo vhodné... Důležité je, přesně, pojmenovat si, co chci a hmm. potom, jak to chci do, dosáhnout. To je ta technická stránka. Třeba lidi, co ke mně chodí na kurzy, tak chtějí třeba, abych je naučil, jak dělat takové snové fotky. zadání takový složitý. To je složitý. Jo, ne? jako snová fotka, víš, takový, aby to bylo. Tak já si říkám, aha, tak to bude mít asi nízkou hloubku ostrosti, předpokládám, že snová fotka nebude nějaká s velkou hloubkou. Já mám že to bude takový... normálně, jo, jo. Ale tam, co jsem tak pochopil, jak jsou takový ty, Takový, jak to říct, načančaný, nadýchaný, takový obláčkový, takže aby hmm. tam byla nízký kontrast, třeba. A, a já to musím takhle si pojmenovat a říct: Aha, no tak jo. Tak, aby to bylo nízký kontrast, tak to musí být trošku světla. Aby to bylo obláčkový, takže nízká hloubka ostrosti, a asi delší objektiv. A, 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 a řeknu si: Aha, tak asi vím. Ale no. potřebuji si to co přesměrovat na to jak, protože ono, když si to pojmenuji, řeknu: Chci ty netopíry, aby bylo vidět jak splynou s tou přírodou v té fotce. Jo, aby bylo vidět, že to ní patří. tak <laughs> to je zadání. Ale teď já vlastně vzít ten foťák a nastavit, jak netopír patří do přírody. Co, to je za jo? Tak to já tam no, musím někde vymyslet. No, ty mě totiž jako úplně mluvíš z duše, protože tohle to je něco, za čím já si stojím strašně dlouhou dobu, hmm. že na to, abych jako vyfotil fotku takovou, jakou si představuju, No tak musím mít tu představu, že jo? Musím no. prostě přesně vědět, co chci. Uhum. A když jako vím, jak ta fotka má podle mý představy vypadat, no tak pak už jen nastavím foták, je. aby to klaplo a je to. Tak já mám takovou jako teorii o praxi, kde no. si myslím, že uh, lidi si často myslí, že stačí uh, ovládat jako jednu část, to znamená, buď to mít hmm. vize. je super. A když tomu nebudeš umět ovládat foťák, tak to není moc super. Jedno bez druhého nejde. Je super umět Photoshop, je bomba, ten program je geniální. No ale když to blbě na tak v tom Photoshopu bylo strašně práce. A podle mě je opravdu důležitý si jako pochopit, že to je od začátku do konce té fotky, že to je jako jeden proces kde nesmím podělat ani jednu z těch částí. Dobře se na to připravit. Když vím, že mám nějakou vizi, tak vím, že ten foták vezmu a zrealizuju to, než se teprve budu učit, jak se teda fotit. Já jsem se mimochodem učil fotit hvězdy proto, že až najdu zvíře, který bych mohl vyfotit s hvězdama, tak nechci přemýšlet, jak se fotí hvězdy. Takže já jsem se nejdřív naučil drillově je prostě je, je, nafotit je. mlečnou dráhu a potom, když jsem viděl, že tam má čáp, já běru hnízdo, tak jsem neřešil, jak bych to jako udělal. Už jsem víc, se to přesně, tak, tak. Hmm. A pak jsem jenom řešil, jak si to nasvítím materkou třeba, aby byl vidět. Ale jako že tohle už člověk musí si oddrilovat doma, protože pak, když pak si přinese tu fotku domů, tak si řekne, dobrý, dosáhl jsem tady výsledku, mám mléčnou dráhu s čápama, a teď už budu řešit jenom třeba řešit to na ISO 6000, jestli to nějak očumím. A to je zase ten to je to ta technická stránka, ale to je taky důležitý, hmm. že? protože Jasný. pak by to ten špatný postproces zabil. Takže já si myslím, že není dobrý spolehat ani na to, ani na to, ani na to. Nejlepší je spolehat na to všechno. Hmm? Že se člověk něco jako naučí o těch zvířatech, o té technice a naučí se svoje jako nápady pojmenovat technicky. Jo? A potom uh, může realizovat ty fotky a ne jako Jasný. se trápit, že to nedokáže, že to není možný tak ono něco není možné a něco jako možný je, že to... Hmm. Na druhou stranu, když, dřiju, jako. když, často používáš tu techniku, tak už víš, kde ty hranice leží. Ale já to vždycky říkám lidem, u nočních fotek se to krásně uh, ukáže, protože když fotíme noční fotky, tak to dáme na stativ, že zhasneme všechny světla a řeknu, ale tam nastavte třeba clonu 2.8. A ty to vidíš, kdo si rozsvítí, aby našel, kudy se nastavuje clona, se řekneš, aha, takže nám tam chybí základní věc, že šahu na foťák poslepu a ven, kde se dělá clona. Tak, uh, to musíme se naučit, že teď to budeme používat pořád. A to jsou věci, kde já třeba prostě šáhnu na foťák a jako já ho umím nastavit poslepu v jedné ruce v puse baterku, v druhé ruce blesk a tady nastal foťák. Já si nemůžu představit, že bych to pak začal někde, aha, jak ono se to v menu. Takže to je přesně ono, jo, že naučit se ten foťák ovládat z paměti, strašně uvolní tu kapacitu na to vymýšlet pak ten motiv. Tak. To je zase z 90. to bylo testovací hmm. focení s novým makroobjektivem. A na půl zavřeným okem. Na půl zavřeným okem listovnice, kterou to nebavilo. <laughs> hmm. <laughs> Hele, Leguan na klacku. Leguan na klacku, to je z Galapág. to je zase věc, kterou jsem si zkoušel ve ND filter. Hmm. Protože když se osvítí uh, nějaká plocha, tady na těch, těch Galapágách, tak tam ty časy nejdou potřeba dvou setinu. Takže, aby se trošku rozmazalo moře, tak jsem neměl po ruce normální filter, tak jsem tam šoupnul ten vystavěný a trošičku se tam to moře no. dočlo kolíbat. Další, Další. to je takový to je, to je zajímavost, jsou tropické kobylky, které imitují lupení. Uh, lupení, respektive mají tu přizpůsobení takový, že vypadá jako lupen a ty vlastně chvilku, já to poznávám podle tykadel, že když jdeš mm -hmm. tím lesem a lupen, a má tykadla. a lupen má tykadla, tak to bude asi jako protože od někud, od někud jdou ty, kadla, ty jsou dobře vidět, ale že všimnu se než vyjecha pak to, toho lupínku někde mm -hmm. do práce. Tohle je mořský leguán z Galapák, taková barevná růžová forma, to je na jednom, mm -hmm. speciálním, nebo speciálně, na jednom ostrově speciální forma, tak? tak. to jsem byl rád, že jsme viděli aspoň jednoho. Mm -hmm. Jinak jsou černý. To je zase testování ty devadesátky v Kostarice. To je druh baziliška. No a to je s, taky s bleskem. Určitě. No. To jsou noční mm. fotky. To je mm. bazilišek, který ten je takový specifický, že on se tak dobře uh, maskuje přes den. nehejbe se vůbec. Mm. Že se... S, téměř nemožný ho přes den jako najít. Mm. A v noci, když jdeš, tak ti ten kůžel světla osvětluje jenom něco, takže ti neotravují ty ostatní listí a stromy. Mm. A to je zvíře třeba, já jsem v Kostarice, nevím, asi po sedmi nebo po osmi, a viděl jsem ho letos poprvé, to ještě rá. Mm. Ale na té cestě jsem viděl poprvé tohle ještě rá, ale v sedmi exemplářích. Prostě letos byl takový ještěří rok. <laughs> no, ale nebyla voda. No. To bylo zase jinde. To bylo jinde, ale, ale tam zase, no. Prostě tak. nějak se letos to bylo na ještěrky dobrý. Tak možná, když není v Pantanalu voda, tak, tak v Kostarice, Kostarice půl roku předtím jsou bazilišci. <laughs> to je dobrý, to je dobrý znamení, že když v Pantanalu nenajdeš v srpnu vodu, tak víš, že dup, dup. v lednu, kdybys tam byl býval v Kostarice, <laughs> tak, jsi mohl... <laughs> tak jsi mohl, vidět víc ještěrů. To je, tak, se to navazuje na sebe. Hm? A naopak. A naopak. Mohl jsem, teď už vím, že když v Kostarice v lednu uvidím hodně štěrů, nebo v tak víš, že máš. Tak větna... do pantanalů určitě Ani. nejezdit, tam bude sucho. Hmm. Znalost přírody je, to, je ne, důležitá, co nejdiskovidatelná. To to Tohle je fotka. kontextová fotka, to je ohnisko 150, je to teda s tou 150-400 na tom krátkém. To je, je volavka, to je bukač. Mm -hmm. A ten bukač je právě úžasný v tom, že on tam stojí, jak pecka, a čučí do vody třeba půl hodiny. Zjistil jsem, že se trošku hejbe, což vůbec není vidět. Až na té fotce je to vidět, protože on tak Mě jako je trošičku jako hybné hlavičkou. No ale stál tam asi hodinu, takže z těch fotek mm. jako vyšly ostrý, takže dobrý. Mm -hmm. A? Další devadesátková průhledná rostnička z Kostariky. Pohled přímo do očí. Ano, a tady to je, to je, fakt jako ikonická žába. Ta má teda asi ty 3 cm. Mm -hmm. Druhý bazilišek, ten, co jsme ho viděli, to je jiný kousek, ale stejný druh. Mm -hmm. No tohle není úplně noční. To není, to není. No, to, je, to je za dne. To je téměř nenalezitelné. No, to je <laughs> úžasný. Tady jenom bych hrozně rád upozornil na to, že spousta lidí e, říká, že u foťáku s malým snímačem není možné fotit fotky s malou hloubkou ostrosti. No, tak tady je ukázka, že to jako tak, nejde. Tak bazilišky, no. jo. <laughs> No, to jsou další hrátky, to je tady vlastně mm -hmm. s tím malým objektivem 40-150. Je to zase v Kostarice, jsou tam netopíři, který přes noc opilují kitky, který nemá kdo opilovat přes den, že ty kytky rozkvětají v noci. Mm -hmm. A jsou to dva blesky? To jsou tři, myslím, ze zadu jsou dva a jeden slabý mm -hmm. ze předu. Jo. Dva silnější ze zadu a jeden slabý jenom, a myslím, že byl spíš ze spoda, ze předu, že nebyl úplně ze mm -hmm. předu, že byl spíš mm -hmm. ze spoda, protože to je taková zajímavá prostě vlastně hrátka s těma světlama, je to hrozně baví, s bleskama si hrát. A ty netopíry už jsem fotil po čtvrtý, mm. tak jsem letos to zkusil zpřeházet, aby to bylo zase jako jinak. Protože kdybych to fotil zepředu, tak tu fotku mám stejnou jako z minula, tak teď jasný, jsem to. to... přesně. no. No, v focení s bleskem jsme kdy v zimě vydávali fotoškolu několik dílů, tak na tom mrkněte, protože to je fakt, jak Petr říká. No, je to prostě zajímavé. Já o tom chci vydat no. právě nějaký velký videokurs, protože to téma mě strašně baví. Začal jsem s tím koketovat někdy tak před osmi lety, kdy jsem používal letky hmm. a pak jsem přešel na jeden blesk, pak na blesk mimo foťák a pak se to totálně zvrhlo. Hmm. <laughs> Takže jo, teď ne, jsem jako s bleskama nadšený. nadšenej. Vím přesně, <laughs> Jak to, jak to prožíváš? Mm. Uh, u té fotky je zajímavý exif. Přestože ta fotka je pohybová, je krásně ostrá. Všimněte si, že expoziční čas je jedna mm -hmm. sekunda. Vše je vysvětleno ve Fotoškole o anebo a nebo potom v následném, v následném kurzu Petra. No tohle no, tohle extrém to má, prosím tě, 5 mm, asi mm -hmm. jmenuje se to Ostnožbetka. Píšou tady, to nevím, jestli bylo v té fotce, nebo jestli. Je to ta? Jestli tu tady no. vidíte. Je, je to skutečně skládaná fotka ze čtyř fotek, víc mi to mm -hmm. neumožnilo. Tohle zvíře jsem hrozně chtěl vidět, ono jich je řada druhů, jsou jich stovky. Mm -hmm. A jsou malinký a na tom malinkatém prostoru je pak zblízka vidět, tak jsou nádherně bizarní. Mm -hmm. Akorát jsou hodně plachý a. Není to hmyz, který si stoupne jako brouk nějaký, který prostě když stojí, tak tam stojí jak zařezanej. Mm -hmm. Taková muška svým způsobem, tím chováním, která tak jako furt popobíhá lehonce po tom, mm -hmm. po tom lístku. A složitě se tam vytvářelo skládaný makro, protože ona v každý té fotce je trošičku jinak natočená. Jestli. Takže to jsem, aspoň ty čtyři jsem mi dala a pak ulítla prostě stranu. Mm -hmm. Hmm. Tak tohle je rostička. To taky bylo zajímavý. výhled. jsem bydl v Kostarice v místě, který mělo mít velký potenciál. Byl jsem tam teda poprvé. Mm -hmm. S manželkou jsme tam byli. A to místo bylo tak mrtvý, jak listopad v České republice. Jo? <laughs> tam nebylo prostě, bylo, všechno bylo zelený, takhle tam voda, byl tam les, ale nebylo tam nic. Mm -hmm. Tak jsem říkal, no tak to je škoda, no ale nedá se nic dělat. No ale večer, zase naopak, jsme měli před chaloupkou takový malinkatý rybníček plný právě těch hyacintů zrovna, to, co hmm. tam zrostlo v Pantanalu. A večer tam byly takový dvě stovky žabek. Takže tohle to je někde... Takže to je u baráků. Ono to bylo, ono to měli nějakou výzdobu, že tam svítily takové malý diotky, no nebo světílka vlastně na protějším baráku. Hmm. Tak jsem to jako využil, že jsem se dělal do světla doblesk jsem to mírně ze předu a dal, dal jsem tam trošku, normálně bych to fotil s větší slonou a s menším izem, aby byla žabka prokreslená a aby prostě tam nepotřebuješ na ten blesk žádný velký izo. Hmm. Ale já jsem chtěl, aby tam ty světýlka byly vidět, takže jsem dal to trošku vyšší izo, trošku než nižší než a trošku delší čas než normálně. Normálně bych to fotil třeba setinou nebo 125. Hmm. Takže ta kombinace toho, že to bylo na stativu a já jsem si to nechal trošku díl exponovat s větší citlivostí, tak je tam oboje ta, ta žabka i ten, i ten blesk. To je moc pěkný. A tukan? Tukan, přistávačka, a to je právě to, co jsem si říkal, že se budu na to soustředit, protože když jsem byl v Kostarice na té předposlední cestě, tak jsem s tímhle s tím přijel, že budu fotit letovky tukanů a ten rok prostě tukaně nelítali. Jako, ne, že by neuměli lítat, <laughs> že by chodili, chodili. Pěšky, chodili na pěšky, to, to, byl zase jiný rok. <laughs> To je takzvaný přechodný rok u tukanu že choděj ten rok, No to taky dobrý kůka na kalendář, jestli to není Já, já nevítej, jsem nevíte. si to nevypočítal dobře. Ne, tam jde o to, že oni tam prostě vlastně do té oblasti vůbec nelítali. Mm -hmm. Jo, to je oblast, kde prostě vlastně jezdí fočit tukany a ten rok tukany nebyli. Měli dovolenou. No, mě dovolenou. Mm -hmm. Měli přechodný rok. <laughs> Takže teďko letos, když jsem tam byl naposledy, tak lítali pěkně tak to jsem si docela užíval letovky, že jsem si tam, protože oni lítají, oni přiletí z toho lesa, to je samozřejmě na krmítko, to není jako, že bych tam mm. někde čekala náhodně viděl nějakého tukana, ten lítá na banán a mm. on má mezi zastávku takovou, že přiletí na strom, který je asi, dejme tomu, 20 metrů k tomu krmítku, a ty ho vidíš, jak tam je a v jednu chvíli se odrazí a letí a ty si ho můžeš zkusit jako nafotit. Tam je akorát blbý, že ty tukani, některé zvířata tak pěkně dají najevo, že budou něco dělat, jo? že se třeba narovná a dají uši dozadu a něco se stane. A ten tukan stojí na té větvi, nedělá vůbec nic. A najednou drbe se a najednou udělá takový, takový pohyb, ty to spustíš a on tam stojí. Co říkáš, to je trubka, ale jenom kouká, že přistal. tak <laughs> to <laughs> si ze mě děláš negraci? Takže tam bylo mm. hodně promáchnutí toho, že ten tukan jako naznačil, vycuka vždycky toho fotografa, si dělal jako, že nic. A... Ha, ha. A, jaká... a už jsem tam, heď? Jo, to měl takový průběh, mm, no, ale mm, tak jsem mm. rád, že jsem si nafotil, Jednak v letu, jednak tady ty přestávandy. Hele, zaostřování e, při tady těch letovkách? Tak, máš já tam mám hodně takovej jako poladěné. já používám na foťáku ty e, custom režimy, ano. protože přesně tukan stojí na větvi a ten foťák mám jinak nastavený, než když Letí. Mm -hmm. a, takže tady mám nastavený režim letovky, mám ho na tlačítko, takže když stojí, já to zmačknu a fotím letovky, zmačknu, fotím stojící, mm -hmm. taky šikovný. S tím, že tam mám rychlé přeostřování, protože to bylo téměř proti mě, ono to bylo do takového nějakého 20 stupňového úhlu, ale mm -hmm. bylo to téměř proti. Uh, takže tam jsem měl rychlejší, uh, jak se to jmenuje uh, citlivost převostřování. Jo, no? aby to, aby to, v podstatě doba, doba reakce, kdy se vlastně ta, Takže to tam je stupnice na tom systému, tak tam mám plus dva na tohle. Mm -hmm kontinuální ostření, pochopitelně, detekci hmm. ptáků a větší ostřící bod, který je ve prostředku toho snímku. Aha. A ono si ho to tam najde. Osvědčilo se mi, jako nemačka ten foťák hned, že prostě zaostřit toho tukana, on vylítne, já třeba půl vteřiny na něj ostřím, abych měl jistotu, že ten bod si ho našel. Jasně. a jakmile vidím, no, že to, to je, tak to teprve smáčknu. No, že tam tu prodlevu si nechávám, abych neměl prostě to chycení za zadní křídlo, a ono pak to drží to zadní křídlo, hmm. tak jsem si Zvyknu to dělat takhle a funguje mm -hmm. to. No. Mm -hmm. Dobrý tip. Hrádky s minimalismem na Galapagách, tam jsou obrovský kontrasty mm -hmm. mezi zvířatama, jsou plameňáci, kraby a další zvířata jsou strašně jako zářiví mm -hmm. A pak jsou tam volavky lávový, jsou asi stejný jako je ta temná láva, tak mě mm -hmm. baví jako občas si hledat takovýhle půdory z kraba. To takhle je ta s tím? Ano. Tohle je fotka, o které jsem mluvil, to znamená, nechal mm. jsem foťák píchnutý u rybníka na malém statívku, uh, dal jsem tam intervalometr co pět vteřin, dal jsem to ještě s odložením asi o pět minut, protože ty zvířata tak nějak tušejí, že těch pět minut, deset minut jako tam vůbec nemají chodit, když tam ty lidi se courají mm. a nechal jsem to tam asi ty dvě hodiny a vyzvedl jsem si to tohle zvíře se jmenuje slunatec, to je krásný, když letí. Hmm. Tu fotku tady vlastně nemám, ale mám ji z minulého Pantanalu. Tak on roztáhne ty šedý křídla, něco tný, a tam má takový nádherný vzory. Hmm. Tak to je super zvíře, tak je dobrý vědět. Tak opět galapágy. Hmm. Malinko zrychlíme, protože když se rád dostal ještě k dotazů. Jasný, tak to můžeš projet. a tam jenom co je zajímavý. to je nějaký. To je, prosím tě, uh, jo, tu krkavec. Tu na plotu. Je krkavec. Na krkavec na Tenerife. <laughs> Při západu slunce. Romantický. Ano, romantika. Tohle je fotka, o kterých jsem mluvil, že na ní je úžasný ten pro -capture. Jasně. Prostě, když chci prskající, leguán sůl, tak na to neumím, neumím si to fotit konvenčně. Hmm. bleskovka? Ladovka. To není bleskovka, Čeče, to je Jo, protože to už to, už krátký čas. Může? Jo, tam <laughs> není vidět to číslo, ale je to asi minus dvě a půl nebo minus tři. <laughs> Galapága. romantická, Romantička. Já jsem romantička. Roma, romantička. <laughs> to je můj manžel. <laughs> Roman. No, to je, Pojďme dál. To dám. je jiný příběh. Ano. Tak, Galapágy opět. Pisila. O? Uh, to je sekáč, který je v podstatě téměř velikosti našeho sekáče, ale takhle zblízka, když se vyfotí, tak je vidět, jako má nádhernou jako takový obliče a to hmm. o... oproti na čemu to hodně jako uh, zajímavý zvíře. <laughs> to je ta fotka, kterou teď těch pár myslím... minut, po, to, pár vteřin poté, teď pár vteřin jako... no poté, samečka řekne, teď už ne, sameček, no tak ne, dej si pryč. to, si trhni, ale ona to není tak dramatický, že oni se oba svalí na zem, a třeba půl hodiny spí a pak uh, zjistili, že to nebylo nakonec tak špatný a zase se k sobě vrátí. Mm -hmm. Takže to má pointu, tenhle ten příběh, že se k sobě zase vrátí. Tak je taky rom romantička. <laughs> ano, romantička. Ha, netopír. loví ryby v rybníku, kde letos byla ojtěžka. Mm -hmm. <laughs> a to jsou fotky vlastně i ten netopír, i tohle uh, o celoti, tak to je... Z to jedno už 450. 40 mm -hmm. To jsou ty fotky, kde jako nepotřebuji fakt jako nízkou hloubku ostrosti, jasně, jede jasně. o ten kontext trošku, to je stejný případ. Mm -hmm. Taky mm -hmm. mám vyfocenou tu fotku tam nahoře s tím čápem a měsícem, To mám nějakou 150-400-ko. půl tisíce to muselo být jakože... A 20 na vteřiny z ruky. To už bylo skoro potně. To, to je po západu slunce, tam je vlastně mm -hmm. už západní slunce, už je to všem, měsíc už je vidět. Takže to okén to no. nebylo takhle vidět, jako, hmm, než hmm. po tom dalším čase. No, tam to no je super. To je taková hříčka, to je Jaguar, který čeká, až skočí na uh, kajmana. To je ta chvíle, kdy on takhle leží a vypadá to, že v životě neskočí a v jednu chvíli prostě tam není. Jedno tam a já jsem si říkal, aha, tak já to zkusím tak, že ten skok dám na jednu vteřinu. Tak jsem si zkoušel zavostřit si na Jaguara a během vteřiny švenknou dolů, mhm. až poletí. No a hrál jsem si tam s tím a on mm -hmm. tak ležel, takže jsem si jednu fotku vybral, že mě vlastně přišel takový zajímavý portrét. To je fotka, která je. Kolik to je? Čas? 20? 20. 20 ne? No, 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 no. Takže to je. Jsi to a... jsem švenknul, ale chviličku jsem byl na tom Jaguaru a pak jo. jsem švenknul. Jo. To je to takový zavostřím a dolů a vlastně chvilku je tam ostré a chvilku je to posunutý jo. dolů. To je Jajemný. taková blbina. No, zajímavý. Co jako proč si s tím nepohrát? Poslední Další, kontextová kontextovka, fotka to je? je lží, vlastně tady tím 40-150. Zase mám portrét toho Jaguara, jak tam krásně leží a čeká. A zároveň prostě mám tady s tu kontextovou fotku, mm. kořeny kolem těch řek jsou někdy úžasný. Jasně. Takže tady je to přesně je ten typ. Je mi úplně jedno, jestli to má malý bok, nebo velkou, malou hlubkost. No, tak prostě. To, tady o to nejde. Ale přeci, tady je o to prostředí je... a tady mm. si myslím, že to je přesně ten typ. Boží. Fotek. Boží. Takže to. Děkuji. Jdeme na dotazy. Pojďme na to. Tak. Se napijí. No, jistě, jako doma. Tak, hele. Eh, Tomáš Vasil uh -huh. ze Slovenska. Uh -huh. Já to nějak v rychlosti přejedu, budu se snažit tlumočit to do češtiny a eh, pokud možno eh, najít jádro toho dotazu. Uh -huh. eh, píše, že dobře hodnotíš eh, objektivy. Zujko 150, 400, 4,5, 300, čtyřkovou nebo Panasonic Leica 200 mm 2,8, -hmm. ale jsou drahý. No. Neměl bys nějakou lacinější variantu, co třeba 104, <laughs> 5 až 6,3 mm -hmm. nebo co bys říkal na Panasonic Leica 50 až 200, 2,8 až 4, neskoušel z ho? No. No tak za mě je obecný pravidlo, že to nejkvalitnější je drahý a to levnější je výborný, ale ne to vždycky nejkvalitnější. Vždycky no, prostě tam vždycky nějaký bude, strašně záleží na v čem ten člověk a co fotí. Takže jak jsem zmiňoval ty mokřady, u nás třeba a okolí řeka podobně, tak je tam třeba celna 6-3 u 400 mm -hmm. a myslím si, že úplně v pohodě to zvládne. Ale prostě pokud když ten, je dost světla, je to Dost nějakýho světla, tak je to úplně v pohodě. Když by chtěl ten člověk se orientovat na souboje muflonů po západu slunce v lese, tak to nebude nejvhodnější jako hmm. volba. A ten Panasonic Sonik, teda ten jsem, neho, neměl jsem ho v ruce, tak je to objektiv v přepočtu ohnisko nějaký 100 28 400, 400. 284, mh, jako technicky si myslím, že by na něm dobře. nemělo být nic špatného. Hmm, hmm. 100 na 400 naopak je jako velice běžný objektiv Dobrej, to má každý. Třeba na těch lodích, když jsme jezdili v Pantanalu, tak to tam měl opravdu skoro každý, kdo třeba kano nebo něco. Takže dobrý, mm -hmm. ale já ho neznám. Ty možná ty jsi ho třeba zkoušel, tak nevím, Já jako mám pocit, že jsem mu kdysi v ruce měl, ale nejsem si úplně jistý, ale vím tolik, že tyhle ty objekty pana Sonic Léka, že jako jsou boží snad všechny, neměl jsem zatím rozdíl, rozdíl, tam no. bude určitě v té ohniskové vzdálenosti, protože pokud si jasně, uh, řeknu, že to je jasně. čtyřstovka a to druhé je osmistovka, tak si musím říct, co vlastně bude ten motiv, kterýmu se chci věnovat. Tak. No, jestli to budou síkorky, datly, jeleni, tak podle toho bych to zvolil, protože čtyřstovka nebo osmistovka přepočtu na no, jelena je moc. Víš co, ono, jako ty objektivy by byly totiž ideální oba dva. Ano, no, tak, no na sebe navazují. No, způsob, právě, že? no. Takže tam bych začal tím, co chci a kde fotit, venku a co to bude za motiv, jako na otevřeném nebo uzavřeném prostranství a uh, podle velikosti toho motivu zvolit. Protože čtyřstovka prostě bude malá na síkorky. To bude jasně. Hmm. No. Tak, další dotaz. Meli. A pozor, tak tady to Pozoru. je víc dotazů najednou. Zdravím. Zdravím Meliho. Kilometr od domu mám orly morské. Uh -huh. Prosím o návod, jak postupovat, když je chci vyfotit a co nejméně je přitom rušit. Mám Canon R10 a zkoušel jsem RF 104. 100, 5,6 až 8 při procházení kolem e, vzdáleností cirka 80 až 100 metrů. Výsledek není nic moc. Jsou kousek o, od rybníka, kam se lidé chodí občas koupat, ale moc nadšení z mé přítomnosti asi nejsou. Mm -hmm. Tak nevím, jestli se snažit přiblížit ještě blíž, nebo delší ohnisko. Také by mě zajímal zdroj informací o těchto krásných zvířatech. Nechci být lovec fotek, ale především se o nich chci něco dozvědět a hlavně je neobtěžovat natolik, aby nám hnízdo opustili. Děkuju. Jo. Tak předně, jako pokud je to zvíře v hnízdním období, tak je dobrý ho nerušit. Zajímá třeba ty orly, kterých hmm. není zas tak moc, tak je dobrý je prostě nechat v klidu ty zvířata. Hmm. A vycházel bych asi z předpokladu, že orel, který kouká do rybníka a hledá v něm kapry z oblohy, tak o nás ví, že tam někde jsme a jenom nás toleruje nebo ne. Jo, že to, že, to, že tam ten člověk je v 50-100 metrů, ten orel to má ve voku, a prostě buď ho k sobě pustí blíž nebo nepustí. Určitě bych v hnízdním období vůbec se nějak nepouštěl do nějakých akcí typu budu ještě blíž a ještě blíž a, a škoda, on teda opustil hnízdo. Hmm. To bych nedělal. Ale tak ty odly tam budou určitě lovit, což bude zajímavější než na tom hnízdě, jsem si myslím. Hmm. Takže bych se spíš podíval, sednu se tam někam k rybníku, jestli tam chodí lidi, tak on ty lidi zná, on ví, že tam chodí někde lidi, takže on je nějak jako toleruje. A spíš bych se soustředil na to zjistit, v který období, v kterou chvíli loví ryby a na jestli, to bych se jako soustředil. A ne, není na to, asi já nemám návod na to, jak vyfotit orla mořského. Prostě hmm. v každý, i to individuum, každý bude trošku tak jiný. To záleží, záleží ne, na podmínkách, na světle, že jo? Tam záleží na trojka okolnostech, hmm. jako e, i na tom, jak říkám, na té trpělivosti těch jedinců. Jsou e, zvířata třeba orly kamčatský, někde na Aljašce, kde paní překrmuje rybama. Hmm. A t, prostě, než tam přijde někdo s kýblem ryb, tak tam stojí 200 orlů a jsou na, na širokáč, tak tyhle to ty jsou asi tolerantní případ. a stejně jak když jsem byl na Floridě, tak tam třeba hnízdí orly a těm je to všechno jedno, že těm zvířatům je to tam jedno. U nás je to složitější, hmm. takže bych tady ty citlivý zvířata asi nefotil a začal bych něčím jako co líp komunikuje s lidmi, třeba motá pochop, hmm. říkám na hnízdě, ale ten je daleko akčnější, protože on lítá často nad tím rybníkem, takže se dají fotit letovky a dá se jako nějak naučit třeba, jak to zvíře udržet do hledáčku, protože za to jsou dlouhý objektiv, jak nafotit tu letovku, aby nebyla rozmazaná podobně, a u toho orla to potom dát na první dobrou, když to tak řeknu, hmm. a neskoušet tam prostě chodit desetkrát, než se naučím ho jako vyfotit. A pak je otázka, co má být výsledkem té fotky. Jo? Hmm. A pak tam byl dotaz, kde se o nich něco naučit. Tak určitě existuje literatura, třeba v akademii vychází knížka Ptáci, mm -hmm. České republiky jsou fakt jako bychle, takový tlustý, je tam víc informací než fotek a tam jsou strašně moc informací o těch ptácích, o jejich zvicích a podobně. Jsou to mm -hmm. asi tři nebo čtyři díly, nevím, jak je to naposledy vydaný, mm -hmm. ale to je, to. Jako, to je v opravdu hodně informační kniha a jistě bude na internetu zdroj nějaký na, na orlech. Protože to je atraktivní zvíře, hmm. předpokládáme. Mrkněte vnice. na to. Jdeme na další dotazy a pozdravy. Michal zdraví z Rumburku, Petr Hněš z Říčan. Zdravíme do Rumburku, do Říčan, Vladimíra Dozlína, Marka Dobistřice. Hmm. Uh, Celý Jan, svět se na nás dívá. Dočujte, kolikrát Tudhle jsme byli na Islandu nebo kde. No. No. Uh, Jan Berousek. Ahoj Petře, rád bych se od tebe něco naučil. Kolik stojí individuální workshop? Mm -hmm. Koupil jsem si R8 s 24,50, 85,12. Mm -hmm. S kým je možný individuální kurz? Houdek, bouška. Tak nevím jak s houdkem. Ahoj Petře, kolik by stálo od houdka nebo boušky individuální kurz? Tak kolik by stál od tebe nevím, Ode mě by stál, mám to na stránkách, že celodenní tak zhruba 6 000. Těch jsme asi 6 hodinovýků. Zhruba 6 hodin, no. Asi 6 hodin. No. Tak to máme ceny stejný. No. no. To je no prostě jeden, uh, jeden takový hezký den. Jo. Takže buď na stránkách sulasula.com mm -hmm. anebo na stránkách fotoškoda.cz e-mail bude kurzy za vináč, .cz, dá se to tam objednat. Jde to. Tak. Martin píše z Bratislavy. Před uměním fotografie u Petra otázka. Jo, jsme kam klobouk, už to vidím. Ty <laughs> e, Ikony jsou... ikonky nejsou úplně pochopitelné. Dole. E, jasně, klobouk dole <laughs> před uměním Petra. Jo, děkuji, to, děkuji. S tím se souhlasit. Eh, Jak dosáhnout ostrost celého objektu Kobelka? Cel na 8 až 10 a blesk nebo skládaný. Focus bracketing. Pěkný den. Hm? Typu focus bracketing. Ne. <laughs> záleží strašně na velikosti objektu hmm. a obi o objektivu. Takže pokud budu fotit kobylku, která má třeba jen 6 centimetrů Jasně. a já od ní budu no. 120 nějakou vzdálenost, tak si tam uvostřím na, na tu clonu úplně v pohodě. Nebo tak Protože, daleko. Ano. Hmm. Když je to ta mikromuška, tak se tam mě tu osnořbetku hmm. a fotím to 60 nebo 90 už teď nevím, to jedno tak to musím strašně blízko, aby vůbec vyplnilo to políčko a v tu chvíli je to peklo s tou hloubkou ostrosti. Mm. Blesk k tomu samozřejmě dodá ostrost, takže vykreslí to, co by se dejme tomu trošičku pohnul a působilo to lehce na ten blesk to nádherně jako vykreslí, ale je to daný objektivem vzdáleností a velikostí objektu. A tak. někdy tak, někdy tak. Mm. Tak, krásný Pozdrav, pozdrav ze Slovenska, zdravím z spíše ale chtěl bych se zeptat, zdávám opravdu nechybí full frame stran hloubky ostrosti a kvality obrazu, i když vím, že vaše fotky jsou famózní. Díky za nejlepší fotostream. Děkujeme taky. Děkujeme. No, chybí ti full frame? <laughs> Hele, ch jsou chvíle, no. kdy si říkám, že bych potřeboval mít teď v ruce 600 4 na full frameu. A jsou chvíle, kdy si říkám, že i to, co mám já, je moc a potřebuji to menší. Prostě neexistuje, neexistuje žádný systém, který je v každou chvíli ten správný. Protože mě by se ta šestistovka na full frameu hodila třeba z Pantanalu na tři fotky. Mm -hmm. A kvůli tomu já jako nepotřebuju si to pořídit na ten zbytek, protože vím, že mě to oprůzovalo v tom, že tam nemůžu chodit 10 kilometrů úplně v pohodě s, s baťohem. Takže Jasně. já se beru spíš o tom, nebo i to moje rozhodování na začátku bylo, co tím ztratím a co tím získám, mm. tak určitě uh, ztratím tím to, co způsobuje na full-frameu 4 což Jasně. jsem vlastně jako nikdy neměl, prostě, ale líbí se mi ten pohled. Mm. Ale to, co jsem na druhé straně získal, ta kompaktnost, možnost si zblbnout, hrát si s těma fotkama, tak, jak se s nima hrajou, je pro mě třeba s tím OM systémem tisíckrát. Jako to je to, co mi otevřelo ty oči, že to má spoustu mm, feature. Já si s nimi můžu jako je různě kombinovat, hrát si, vidět třeba, jak se mi vyvíjí noční fotky. Ty netopíři, to je vlastně focený na ten režim Lifetime, kde já zmačknu spoušť a vidím, co se tam děje. Takže celou dobu vidím a teď, teď, teď je to, to po, ideální cva. A ne, že to zmačknu a za 30 vteřin, tak to nebylo ono. Tak to, já už si tyhle ty fotky vůbec jako jinak nevím představit, to hodně využívám teda. Mm. Takže já jsem jako s tím maximálně spokojený, ne, necítím to jako nějaký hold, to není kvalitní, ale zase je to lehký, takhle to vůbec nám postavený. Dokonce mi přijde ta kvalita, nebo dokonce, ono to ještě není oficiálně, teď uspějou ty moje fotky zase v dalších jako obrovských mezinárodních soutěžích a jako že by tam někdo řešil, no tak jako dobrý, my ti teda tu hlavní cenu té kategorie dáme, ale příště teda se polepší a mě si to, to tam nikdo neřeší. Vlastně se řeší estetický dopad tý fotky, jestli je kvalitní, a já si myslím, že jsou hodně kvalitní, protože jsem je tisknul na metr a jako není to něco, co bych musel plakat. Až zase někdy budou ty fotky vytištěny, tak to no. fakt chce vidět. No, určitě. Mě na prodejně. Ano. takhle velký, většiny metrový no. a to jako není poznat, že by to no, a hlavně, hlavně, jako z jakého to je foták, Jakmile to je. u fotky někdo začne řešit, Hlavně to, jak je to technicky jako na detail, tak si myslím, že ta fotka jako původně asi nebyla dost jako zajímavá tím obsahem, jo, protože když tak koukáš jako na fotky, hmm. samozřejmě fotografové ten zájem má, já to znám, když jde někdo na výstavu, Jasný. tak ten, kdo udělá šmouhu na skle nosem, tak je fotograf, protože ten chce vědět, jak to kreslí jako ze dvou centimetrů, hmm. ale to je stejný jako televize, já na, na televizi tak, taky koukám takový, víc, co vidíš, prostě parádní fotku no, a řekneš si wow a řekneš si to je boží, teď jdeš blíž a řeknu no. si, mh, na ten full frame by to ale bylo lepší. Jo, jo, jo. Určitě. ono no, je to na full frame. No, ale kdyby to bylo na jiný full no, frame, ještě. Nebo by to lepší, lepší. Jo, prostě. jo. A, jako, a nebo je to. A se víc snažit. No, určitě. A nebo je to takový, Ježíš, to je hezký, sakrame to je ostrý, jak to je možné? Je <laughs> to je ale, Až ke všemu <laughs> Tak je to možné? No. Ne, ne. Prostě já si myslím, moje teorie zní, že v současné době na trhu není foták který by dělal jako technicky špatný fotky. To, je to, to prostě říkám. jako není. Dneska se nedělá špatný foták. Jako, když si vezmu to, co umí tohle a to, co umělo před pár lety tělo za 150 tisíc, tak tohle tak, umí xkrát víc. Umí víc. No hmm. A prostě dřív byli všichni vyprdlený z toho, že foták má 14 mega a snímá 12 níku za vteřinu. A nebo 10 třeba, nebo 10 klidně, to byly ty Xkaže, že jo, nebo, hmm. nebo ještě před jo? tak uh, se říkal, tyjo, tak to už je, to už to, už to kropí, to je dělo, jo, to je dělo, to je bomba, ty už nemůžeš zmeškat vůbec Však nic, už jako nebudeš nikdy víc potřebovat, a teď někdo řekne, jenom 20, jo, to nemá 25, 30, ne, ne, I 20 to má, no, tak, tak, není to špatný, i 20 tisníka za vteřinu se dá no, něco, no, což by bylo lepší, je, ale... bylo by, bylo by, rozhodně, <laughs> rozhodně, rozhodně, nebo třeba 30, 30 je takový, začínám se o tom odpichovat, protože bych chtěl těch 60 vidět. <laughs> což má mimochodem, tohle to má mimochodem 120 snímků za vteřinu v jednom režimu, což je mm. nonsense, jako rychlost, mm. na výběr vravu a na výběr třeba křídel nebo odřepávání tukana, mm. tak tam má člověk takovou obrovskou škálu toho, co si vybrá. Takže mm. ne, nenarazil jsem na to asi, že by mě to kazilo fotky. Mm. To vůbec. Mm. Spíš bych řekl, že by to otevřelo oči do jiného směru, než je to, je to tak. Tak, krásný podvečer u vás, zdravím z, z Plzně s panem Bambouskem, to bude opět perfektní povídání. Můžeme potvrdit, dětím. zdravíme Mirana do Plzně. Krajta 13, dobrý a příjemný večer při z Liberce, zdravíme zdravím. Krajtu do, do Liberce. 13. Tomáš píše, dobrý den, zdravím vás. Stalo se mi, že jsem při v ocení v lese nechtíc vyrušil medvěda s mladými asi 5 metrů. Ode mě. Skoro jsem se... Hezký uh, den. Ano. No. <laughs> proto mě zajímalo, jak si uh, hledáš při focení vajedla v místo. No přesně Jo. No, vyplašil bych medvěda pět metrů ode mě. Pokud se dal na útěk, tak dobrý pro mě. Ale zároveň mm. mám GPS souřadnici místa, kde se vyskytoval medvěd s mládětem. Pravděpodobně, že tam někde bude mít teritorium, takže se tam asi někde bude pohybovat. Mm. A já si dělám takový, já tomu říkám, exifové fotky. To jsou fotky, které nejsou vůbec na publikování lidem, že jsou třeba i rozmazaný, mm. nebo neúplně ostrý. Ale třeba je tam zvíře, třeba vidru jsem si nafotil. Jo? Byl jsem u rybníka, když třeba se mě lidi ptají, to takový typ, se mě třeba ptají, kde jsou rosničky, kde byste jako najít, Se nějakým rybníku. Tak já říkám, udělejte to jako já na jaře. Vemte auto večer a oběď ty rybníky a poslouchejte, jestli jsou tam rosničky. Hmm. Prostě jdeš kolem rybníka, ten je tichý. Dojedu někam, brakekekeke, tak tady je. A udělejte si fotku třeba na mobil nebo na něco, protože budete vědět, že 14. května v 9 hodin na tomhle místě byly rosničky. Protože vy si to budete Jasný. pamatovat ten den. Hmm. Ale za dva roky vás napadne, a když byly ty dostničky, a kdy to bylo, to někdy duben, květen a člověk neví nic. Hmm. Takže já si dělám takové exifovky a to je přesně tenhle ten případ. Vyfotil bych si to místo uh, foťákem, někam bych si napsal poznámku medvědi. A máš tam GPS. A, přesně tady, tak. Že a ten mobil je dobrý v tom, že vlastně ho máš furt při sobě hmm. a že to prostě hmm. jako víš. To a a je dobrý fíj, a fíj, to, a. takhle vlastně já si ty lokality dělám. Rudy z Bratislavy. Ahoj Rudy zdravíme. Ne, ale hodně slovenských uh, posluchačů. Učí z Madejry tady koukám. No. A z Madeiry. Uh, uh, zdravím pánové, super vysílání uh, dnes, tedy vždy. Uh, zdraví Petra Bambuska, děkuji za super kurzy na Capture uh, a, a Photoshop, Photoshop. Uh, hodně mu to pomohlo. A Otázka, jaký objektiv na Fuji pro focení v zoo? Eee, je až velmi velký výběr. Fuji 73 stovka, Tamron 150, 500, Nová Sigma 10400. Děkuji moc za radu, Rudy. Eee, Rudy, 10400 Sigma, eee, budeme mít e, co nevidět na vyzkoušení, tak pak budeme chytřejší. Fuji 73 stovka, určitě není špatná volba. Eee, Tamron 155, 500 na Fuji eee, DOZO, si myslím, že už bude docela dost dlouhý. Ale záleží zase na tom, jak velký detaily to budou. To je krát jedna a půl, že jo? Krát jedna půl. To už je no. hodně. Já bych doporučil, protože Fuji vůbec, já znám jednoho člověka, co fotí na Fuji a proto bych doporučil, a myslím, že ho tu budete mít jako hosta, je to tak, Michala Krauze. No, ne tady, Nebo ale, ale bude v rámci jako, ano. září, bude mít nějaký zvířecík. S Vaškem, s vaškem bude, no. bude natáčet. Tak, bych doporučil určitě sledovat tenhle ten stream s Vaškem, protože hmm. Michal Krauze je prostě fuji stakovanej, šikovný fotí zvířata a budeme to vědět přesnou odpověď úplně nejlíp. Hmm. Tak, Lubomír Neča zdraví z Madejry, Martin Bažán nám taky mává. Jan Druga zdravím, páni, fotografe, pana Bombouska zvlášť. Otázka... Přijde v oktobri, to je co, to je říjen, pan Bambousek hmm. do na Fotoslovakia. Co, přijedeš tam? V říjenu, ne, v oktobri to neplánuju, protože já budu do půlky oktobra v, na Borneu, pozvánku nemám a kolem nejedu. <laughs> takže možná, že tam se vůbec neobjevím, ale určitě, když mě někdo pozve na nějaký fest, tak já rád dělám přednášky, takže třeba příští rok to může klapnout. Tak uvidíme. Rudy ještě doplňuje, mám R6 dvojku, eh, RF70 200 do 8, má smysl ten konvertor F2 krát, bude to fungovat pro focení výřad ZO. Eh, děkuji ještě jednou Rudy. Nejsem si jistý, jestli na 70 D jde telekonvertor. Mám pocit, že, že, nejde, ale nechci kecat. Můžu? No, Takovou můžeš, malou? No. Drobnou? Jak se jmenuje? Rudy? Rudy. Rudy. <laughs> To no. se mi do očí. Moje otázka zní. Máš to, z... to zapotřebí. Máš to zapotřebí. ne, já to je totiž strašně častý dotaz. fotografové zvířat trpí nepříjemným komplexem, že jakýkoliv sklo je o 100 mm kratší, než by potřebovali. Ať si koupí cokoliv. Furt je to krátší. Furt je to o něco kratší, než by potřebovali. A tak se řeší furt ty konvertory, jestli jako by to náhodou nebylo to levnější, než kupovat to drahý. Vím tady tu úvahu, chápu jí. A já mám takový názor ke konvertorům. Konvertor je doplně k 15% fotek, když mu 20, když s odfotíte. Vlastně to je super. To je bomba. Ale jakmile se z toho stane, že tím chcete fotit 80% věcí, je blbost, tak je to, je to prostě úplně hmm. cesta do pekel. To je fakt jako lepší zvolit jako jiný objektiv, který pokryje, anebo tím objektivem, co mám, tak si najít motivy, které tím jdou fotit a soustředit se na ty motivy. Protože vy máte 70 2028, je to, Jasně. což bude, a je to RF, -ko, takže to bude krásný objektiv, to je který má dokonalou nevím, nevím. kresbu. A vždycky ten uh, konvertor nějakým způsobem zasáhne do toho. Já si myslím, že tady bude, tady bude v tom. Pokud by tam šel, tak samozřejmě. Já si myslím, že tam nejde nasadit, ale teď si nejsem úplně jistý. Obecný pravidlo jako 7200-28 je výborný objektiv a vlastně se tou obezličkou pak kazí hmm, ta hmm, paráda, kterou by měl přinést. Tak. Tak, uh, York Tube píše, Petr jsem zažil osobně na workshopu vlešné a smekám před šířkou jeho záběru nadhledu a samozřejmě znalostmi. Děkuji, smekám, dovolíš, já smeknu, já tady mám vlastně ještě rekvizitky, ale děkuji. <laughs> Juraj píše, čau, je zase nějaké výživné in, infošky, krása, kluci, děkujeme, hmm. Veronika, zdravím vás a přeji krásný večer. Máte prosím nějaké doporučení, jak ochránit techniku před vlivy počasí, například v tropech? Moc děkuji, vaše fotky jsou opravdu nádherné. No, jak chráníš techniku v tropech? Děkuji. Tak já chráním techniku v tropech jednoduchou věcí. Používám techniku, který je to jedno. Mm -hmm. Takže Olympusí objektivy nebo OM systém objektivy jsou ty pročkový v prořadě, tak jsou utěsnění proti vlhkosti, prachu a, a čemu, ještě něčemu. A mrazu. Čemu? A, mrazu. To a jsou opravdu Tam no. i je hlasnost. <laughs> Ty objektivy projevují každou moji cestu a já si ho nikdy nevšim. <laughs> Takže proti mrazu taky. Uh, tak když si to člověk nechá uh, vychladit uh, v klimatizaci, tak to taky ocení. Ne, ale co chci říct? Tak já ty objektivy vlastně nechráním nijak proti dešti. Už jsem s tím prostě přestal. Dřív existují takové pláštěnky. Jsou pláštěnky, no. ano. Jsou pláštěnky, které vlastně nechají uh, v, v srdci jako klid protože jsou univerzální, dají se použít třeba i na zoomové objektivy a je to vlastně hrozně jednoduchý. Akorát je tam jedna věc, že když to je to v tropech, tak ono to zmokne, trošku se tam začne kondenzovat voda a to teplo tu vodu začne kondenzovat kolem toho objektivu, dal bych to jako na přechodnou a chvíli. Ta vlhkost, to, tam, ta, tam, vzdušná vlhkost, no. tam je stejně 100%. A, a, hlavně je tam je, tam, je tam jako ta kombinace, kterou my tu neznáme, to je to vlhkost teplo, s, teplem. Rostný bod. Přesně tak, hmm. protože u nás známe, že buď, buď je sucho a vedro, anebo prostě to klesne a prší, 20, 14, 20 stupňů a prší. To jsou jiné podmínky než 25, 30 stupňů a prší. Hmm. Takže já bych ty pláštěnky, já jsem používal, Hmm. Ale všimnul jsem si, že to není úplně ideální pro tu techniku. A vlastně čím já ochraňuji ty objektivy, tak je spíš mechanicky, že mám polepený takovejma polepama, hmm. který mi chrání ty objektivy spíš hmm. mechanicky, se, se nepoškrábaly, ale hmm. jako já zrovna tady s tu tu technikou jsem si mimo jiné zvolil, protože tohle už teď nemusím vůbec řešit. A, a mám to vyzkoušený, proč to liákama, který bych hmm. jiný v nepřál. Ondra, hezký večer, pánové, dotaz. V porovnání s EM1 Mark 3 mm -hmm. je autofokus om 1 lepší, horší? Podle mm hlasu -hmm. na internetech má OM1 nějaké mouchy. Tak já si typnu, že jsme úplně jako v jiném vesmíru. Co jsme v na jiné planetě. Mm -hmm. To je opravdu jinak. Že má ten foťák mouchy, tak já bych rád viděl foťák, který nemá mouchy. Má každý. Každý jestli. foťák má nějakou mouchu a každý foťák má nějakou jako naopak super vlastnost. Myslím si, že OM1 má nějaký mouchy, mě tam pár věcí jako nevyhovuje, ale to jsou spíš takového jako uživatelského rázu. Ale co se týče ostření vůči M1 Mark 3, tak je to úplně jiná planeta. Prostě možnosti nadefinovat ty body, velikost uh, uh, detekce a ve spojení s tisíci body místo 121 body, mm. teda 1053 bodů tuším. Takže Ostřicera úplně kdekoliv, jako v rámci toho snímku, detekce funguje velice dobře, jako mnohem kvalitnější než na X, tak jako to nemá vůbec jako srovnání, bych řekl. Mm -hmm. To pohodlí je nepopsatelné. Ne ne tak. E a from Ebou. Píše... to i no, do Čech? Ty jo, taky, taky. taky jo. Do Říčan. Do a, a do jiného nic. E, co říkáte na M50 Mark II s objektivem Canon EF70 204 e, pro začátečníka? No pro zač začátečníka je to dobrý, to jako není špatná kombinace. Ještě mám pevnou 50 1.8. Jo, pro začátečníka super. E, tak ještě e, doplnění, že miluje tyto streamy, palec hore, děkujeme. E, já to trošku zrychluju, protože už máme 10, 10 minut po 7. hodně a furt skáču další dotazy. Neměl jsi být nikde sedm. Já mám být doma v půlnoci, takže to <laughs> tak, to je <bude>. dobrý. <laughs> tak to je dobrý. Já mám čas asi do, do půl osmí, takže... Ideál. Takže dobrý. Uh, Pavka zdravím pánové, super stream a moc krásný fotky, jen tak dál to platí Děkující. hlavně pro tebe Martinku tajný, zdravím pánové, dnes jsem to nestihnul, ale koukám na záznam ať se vám daří, zdravím z Těšína Martin, zdravíme z uh, Slovensko z vrchu ještě doplní <laughs> fotím většinou přírodu, krajinu detaily přírody, Přišel jsem na M50 z dronů uh, Kolik na drony je vela obmedzení ano. Jasně, chápem. E, Miroslav bude dne, e, letos Black Friday na vaše e, kurzy Capture One? To netušíme, nebo jo? A když to stihneme a donatočíme to, co bychom chtěli donatočit, tak to, bude. Tak, to tak hezky kompletuje se. Oni by mezi tím mohli vydat nějakou aktualizaci podzimní. Mm -hmm. A pak bude. To oni chodí vlastně. No, oni na podzim dávají nový, teď to bude trošku jinak asi, ale, ale plánuju, bude, mm -hmm. bude, bude. bude. Mm -hmm. Petr Junáš, Borneo. Ano. <laughs> ať se nám tam líbí taky se e, tam chystá na malajzijskou stranu ano. a přijde krásný večer ano, děkujeme tak je, stále. a poslední dotaz, Jan Berousek Petře, co říkáš na 50 f2.8 víc tam nevidím jestli je to ten Leica Panasonic o kterém tady byla řeč, tak to je objektiv který skutečně mému srdci vůbec zatím se ani nedostal do ruky <laughs> Hmm. Takže tolik šalamonská odpověď. Ten objektiv parametrově jako je dobrý, proč by ne, že je to 50-200, ale já 100 na 4028 světelnost. Jako za mě dobrý. Jestli je to no, ten Panasonic, je, tak já, jako, se to vůbec nebál. Jestli existuje, no. já fakt nevím. Přestalo. Hele, máme tady těch. poslední, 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 pak pak už nečtem. A už, hmm. ne, už nepíšte. kdo máte hmm. rozepsáno, smažte <laughs> to teď, teď, že musím. už teď, už víc nečtu. <laughs> <laughs> Teď tam skočí ještě jeden. Já vás varuju, <laughs> to je poslední, poslední. Tak poškej, tak, Nikola, a už tady driblujou. Tak, Nikola, přeji krásný večer, moc gratuluji k oceněním. Fotky jsou úžasné. Děkuji. Chtěla bych se zeptat, co vlastně pro vás znamená účast v soutěžích a ocenění? Mm -hmm. Mějte se moc hezky, Nikol. Pro mě je to možnost vystoupit z bubliny, kterou mám kolem sebe. Protože pokud si člověk založí Instagram, tak tam pozve své přátelé, ty pozvou své přátelé. A nebo i Facebook, a všichni vlastně jsou na té vlně. Tohle se mi jako líbí, tak tomu dám ten palec. To je ten náš kamarád. To je ten náš kamarád. Uděláme mu to hezký, dáme mu tam like. Hmm. A v podstatě ty soutěže jsou pro mě důležitý v tom, že to hodnotí někdo úplně mimo mojí bublinu, někdo, kdo má k dispozici třeba 30 tisíc fotek přírody, hmm. a z těch 30 tisíc fotek tam mojeho musí nějakým způsobem zaujmout. A pokud se to stane, tak je to jenom dobře. Pokud se to nestane, tak je to taky dobře. Pro mě je to prostě jako velmi nezávislá a, a respektovaná zpětná vazba. Hmm. Takže pokud jsou soutěže typu dejte sem fotky a kdo nalajkuje od kamarádu nejvíc lajků, ten vyhrál soutěž, to mě nebaví. Mě baví jako porotovaný soutěže, které jsou prestižní, mají třeba nějakou historii. Není to tak, že kdo zaplatí víc, ten bude mít lepší hodnocení. Čili pro mě jsou soutěž jako výbornou zpětnou vazbou pro to, jestli v současném trendu fotek, ty moje vlastně obstojí. Zatím to vypadá, že to ještě jde. Věřím, že ještě chvilku jako bude, bude takhle jako trvat. já to tady pročítám. Mm -hmm. Václav, píše, přeji krásný večer, děkuji za tyto streamy. Jsem začátečník ve focení přírody. Jako celko mám každý informace a zkušenosti. Tak každá informace a zkušenosti super. Děkujeme. Uh, Dixx, 11 dobrý den, děkuji za skvělý stream. Chtěl bych se zeptat, jak je to s tichostí foťáků. Mám Nikon D7500 a přijde mi příliš hlasitý na focení zvířat, děkuji. No, dnešní bez zrcadlovky ty už chceš být neviditelný. Já se pomalu jako jo. budu neviditelný. Dnešní bez zrcadlovky dokážu fotit úplně potichu. Používáš těch focení? Jenom. Jenom. Těchý Já potichy. jsem se to dřív trošku bál, protože ono to má hrozně rychlý ty sekvence. Já jsem na to nebyl zvyklý. Hmm. Takže teď ten foták má třeba 20 snímků za vteřinu, a když se toho člověk omylem dotkne, tak mu to nafotí za vteřinu 20 snímků brašny. Hmm. Ale to se mi už tak moc neděje, a v podstatě. Má to dva rozměry. Jednak takový ten rozměr, že e, to neruší ty zvířata. Ale rozměr druhý, který jsem teď pochopil, poprvé jsem vlastně viděl v Pantanalu nějaký rozdíl. Mm -hmm. Když jsem byl na Jaguarovi 2.19 a letos, tak 2.19, když Jaguar zalovil kapibaru, a my to máme natočený na videu, mm -hmm. tak tam slyšíš takový to, protože tam bylo asi 8 lodí a po 10 lidech a prostě strašný rachot. Jasne. A letos úplný ticho. ticho. A to je úplně jiný jako prožitek třeba toho zážitku i pro tebe, jo? když fotíš a teď je to ticho, a teď všichni vlastně to kropí ještě větší rychlostí než dřív těma zrcadlovkama. Takže to není o tom, že to budilo ten pocit, že blbec tam kropí a tady tak potichu, já to kropím dvakrát tak rychle, jenom to není slyšet. Jo? Ale ten zážitek z toho je úžasný. Jak je to ticho, jak nikdo ani nedutá, to zvíře není něčím rušený. vlastně jen. neslyšíš, jenom těch fotografů, když pak je to ostrý, tak to, mm. ah, tak to je super. Ale to fakt jako mm. velký rozdíl a příjemný, takže já mám na tu tichou závěrku i z takového mm. toho prožitkového uh, důvodu. No. Bez zrcadlovky jsou prostě někde, někde jiné. Jsou super, jako já už se to nemůžu vůbec představit zpátky. Mm. Nemůžu. Petře, moc ti děkuji za úplně boží povídání. Podal bych ti ruku, ale ona už teďka nebude vůbec vidět. Nebude vidět. Ty jo, neviditelný podání rukou. Ano. To, to já se v životě ještě nestalo. Se na chviličku zmizí. Petr se právě stal neviditelným, kdybyste nevěděli, že ho najednou nevidíte. Já jsem tady sám ve studiu. Přátelé, loučím se s váma. Mějte se krásně a za týden se těším na stranou pravděpodobně s Radem. Uvidíme. Ahoj. Ahoj.